ovo što smo mi doživili, čovječe. Da pogledaj samo ovo, čovječe. Celu dati, aaa, sve sta. Šta ćeš ovdje u Zagrebu? Pa, došao sam malo da se bijem, da dokažemo ko je najjači. I ko je najjači? Pa, mi iz nas. A oni kažu da su oni? Dokazali smo pre utakmice, šta je bilo? Ispred kafane ovdje kad su bežali. Nas 30, njih 200. Stvarno? Dosta. Ne treba više. Nisi popio ništa? Pio sam celu noć, ja sam trezan se. A? Dunuo je malo pravo. Malo. Pravo? Da. Treba četnik ovdje neki. Ko su ti? Ja sam Peca Panker. Šta radiš ovdje? Došao da gledam utakmicu. Samo to? Pa dobro, malo na ono nacionalistički ispadi, tako to, razumeš? Za Dražu, za Vojvodu Vuka i tako, razumeš? Oni su za Tuđmana. No jebo ih Tuđman, kako nas Tuđman? Hrvatska bi nikad imala svoju državu, neće imati ni sada. Kažu da imaju. Ko? Oni. Pa dok se mi ne probudimo. Reci mi, kako očekuješ danas da će biti? Šta će biti? Pa, bit će krvavo. Jeli? Da. Mislim, ono, i ovako i onako. Šta ga pogledam? Ti si ovdje vođa, šta si ovdje? Pa, pio sam pre vođu, sad mi se povukao. Pa, ne znam, evo, reče mi Mima Karadžić, treba sam ga malo pre da ima ovo. Da su negdje pustili da se popije nešto, ali ovo... Gdje će Srbina ne nađe, mora da nađe. To uopšte nije ovaj... Nije u skladu sa statutom moje partije. Partija nema obaveštenu službu. Nema za sada, ispitat ćemo. Reci mi, protest ide preko SIP-a, kako ide? Preko SIP-a, naravno, zvanično italijanskoj ambasadi kad se vratimo. Logično. Sem protesta, ništa drugo. Ništa drugo, pobedit ćemo 4-1. Šta će članovi partije do uveče? Limonada, Coca-Cola, šta? Pa ne znam, štrajkovat ćemo žeđu. Jeli? Da. Hvala vam. Napasimo pivaru. Napasimo pivaru. Dobar dan, poštovani gledaoci SOS kanala. Mi se nalazimo ovdje u prepunoj hali gdje dajemo podršku rukometašima Crvene zvezde. Sa nama su dva najvernija navijača Crvene zvezde koji su došli iz Beograda, Joca i Saler, tako? Reci mi, jer dug bio put, a i nije ti krivo, verovatno. Hvala Bogu, jevi ga, sa zvezdom nikad nije i ništa nije daleko. I nadam se da će biti i većih puteva, i boljih, i dužih, i naravno sa više navijača i ultrasa iz Beograda. Naravno, mi ćemo dati zvezdu podršku uvek. Studio 5! Idemo ovako, svi zajedno! SOS! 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 Před stadionem Pražské Slavie je stále náš reportér Luboš Rosí. Zápas sice skončil před 22. hodinou, ale podle mých informací tam fanoušci ze Srbska stále ještě jsou. Luboši, je to pravda? Jsou srbští roudy pořád ještě na stadionu a je tam klid? Hezký večer, tak ostatně na tu otázku si můžete odpovědět sami pohledem naší kamery. Právě za náma i teď v téhleté chvíli stojí srbští fanoušci, ale zároveň tady také stojí velké množství policistů. Ostatně to, co teď můžete vidět, tak to je trošičku jiná tvář srbských fanoušků, protože na rozdíl od toho, co se dělo v pražských ulicích kolem zmiňované 18. hodiny, tak od začátku fotbalového zápasu od té 20. hodiny byl, řekněme, na stadionu klid. Jeden z fanoušků se teď podíval také do vysílání České televize, abych dokončil tu myšlenku. Byl na stadionu klid. V téhleté chvíli je všechno připraveno k tomu, aby fanoušci opustili nejenom přímý přenos České televize, ale aby opustili také Prahu. Policie má samozřejmě přijatá opatření, která by měla zamezit jakýmkoliv dalším incidentům, ať už tady v prostoru stadionu, ať už v Praze, anebo při té cestě na hranice. O těch ještě předpokládám, budeme hovořit. No, Luboši, máš tam veselo, zkusíme ještě jednu otázku. Kdy odjedou fanoušci ze země a jak je zajištěna bezpečnost při jejich přesunu na hranice? Včera rabovali při cestě sem benzinové pumpy na jihu Moravy. Tak já se přiznám, že v té atmosféře, která tady vznikla během našeho živého vstupu, jsem tu otázku přesně neslyšel, ale předpokládám, že bude diváky České televize zajímat především cesta srbských fanoušků domů. Takže pojďme se blíže seznámit s informacemi od policie. Především to klíčové sdělení je to, že většina benzínových čerpacích stanic by měla být v době odjezdu fanoušků minimálně přes území České republiky zavřena. Z toho důvodu, aby fanoušci srbské Crvené
Zvezdy Belgrad. Nemohli případně opakovat to, co se jim v úvozovkách podařilo v těch včerejších večerních hodinách, případně také dnes, aby nedošlo k rabování, aby nedošlo k případnému žádnému útoku na pracovníky benzinových stanic nebo také k případným krádežím. Teď pravděpodobně nemáte možnost vidět, alespoň ne v té kvalitě, kterou jste viděli před malou chvíli, protože fanouškům se podařilo zhasnout naše světlo. Nicméně to poslední sdělení je, že nedošlo na stadionu už k žádným větším výdržnostem ani násilnostem. Ode mě všechno. Luboš Rosý, reportér České televize, velmi odvážný vstup. Děkuji za informace i za odvahu. Červená zvezda Beograd, jsou fanoušikové okolo mě všetci. A dupaj se budeme počít. Je tu pivo. Nije prošlo bez imena tvoj, ni dani godina, zvezdo crvena. No, ako vidieť, som došiel aj od Osky. Už včera policajti mali nejaké incidenty, napríklad okolo divadla SND, boli aj nejaké zatýkania. Ja by som teraz poprosil hovorcu policie Františka Pecára. Do Bratislavy přijeli na zápas předkola Evropské ligy UEFA s tamním Slovanem a provází je pověst raubířů a násilníků. Olgy Bakové se proto ptám, naplnili ji? Dobrý večer, no my v tejto chvíli stojíme pred štadiónom, pred sektorom, ktorý je rezervovaný pre fanúšikov Červenej zvezdy Belehrad. Oni v tejto chvíli dorazili z mesta a budú vchádzať do štadióna. Dá sa povedať, že žiadne nejaké veľké problémy nesprevádzajú. Jediné problémy, ktoré boli v priebehu noci, keď skupinka asi 300-400 srbských fanúšikov hádzali petardy po meste a dvaja zaútočili na jedného Slováka. Boli obvinení z vnútorného a budú pravdepodobne vyhostení zo Slovenska. Okrem toho, že tu máme teraz malú kulisu srbských fanúšikov, sa ale nič nedeje a je relatívne pokojná situácia na to, aký je to obávaný. Jak je podľa tebe policie pripravená ten vysoce rizikový zápas zvládnout a prípadne i tebe ochrániť? Policia tvrdí, že má situáciu pod kontrolou, že by ho mala zvládnuť. A nie je to sobe zime na to, nikdy hovorí tento živý vstup. Zvezdo crvená, 2400 fanúšikov, že ako zvládnu situáciu, sa vidia v priebehu niekoľko hodín. V Bratislavě bude zřejmě bouřlivo, v každém případě díky Olze Bakové. Berlín. Slavija navijača Crvene zvezde, uspjela je Crvena zvezda da dođe do 26. titule prvaka Srbije.
U pretposljednjem kolu Superlige Srbije Crvena zvezda savlada Lovka Beograd rezultatom 4-2. Iako je Lovka Beograd poveo u 12. minutu, Crveno-beli su se jako brzo vratili u meč, izjednačili. I na poluvremenu ipak bilo 2-2, dakle Lovka je posle 2-1 za Zvezdu uspio da stigne do 2-2, ali na početku drugog poluvremena Dragan Mrđe je postigao gol za 3-2. Dok negde pred kraj utakmice kada je Miloš Ninković uspeo da postigne pogodak za 4-2 i to je označilo početak slavlja, kao što možete vidjeti koji još uvijek traje navijača Crvene zvezde. Ovo je 26. titula prvaka u Crvenu zvezdu. Zvezda je uspjela da povrati primat na taj način u odnosu na ekipu Partizana koja ima 25 titula. Ovo je prva titula Crvene zvezde posle 6 godina koliko je Partizan uspevao da drži primat u srpskom fudbalu. Crveno-beli sada slave i verovatno kvalifikacije za Ligu šampiona. Ajmo bre! Zvezda! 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 Čoka fragi, čoka fragi. Ajde milion Riči! Ajde milione reći! Biće teško, biće 0-3! A ko će pobjedu? Biće 0-3! Juncu draj! Biće teško, biće 0-3! Srbija! Kosova, Srbija! Rus, Salzburg, ali najda Euroleague! Meine Name Mišo Ečimović iz Kočićeva, Republika Srpska. Gol! Mišo, Miši, ali Mišo. Znaš šta je? Klane Maus, Klane Maus, Miš. Ibra, Ibra Grosi Maus, Mišo. Marta Ida Šuljoto. Mislim, bitne podrške na osu. Ne,